Dnes v číselné loterii Euromiliony za přítomnosti notáře losujeme tato čísla. První osudí. 34. 27. 3. 30. 29. 8. A číslo 5. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A je to číslo 5. V Eurošanci losujeme následujících 5 čísel. 3, 9, 0, 3 a 0. Všem výhercům gratulujeme.